Já se na to můžu vysrat, to snad není možný. Teď ty poslední 3 díly, 12, 13, 14, jsem musel nahrávat víc jak jednou. Mě to nebaví tohleto. Tuhle stránku podělanou už jsem sebral tak 40krát prostě. Tenhle díl už jsem měl nahraný, audio upravený, připravený a pak zjistím, že obraz má jen 6 minut. Jakože kam se poděl ten zbytek. To se mi to po necelých 7 minutách samo vyplo? Proč? Jak? Nechápu tomu, absolutně. A tak mě to vysírá, že to musím natočit zas oznova. Z 11 na 12 se mi neuložila pozice, kde jsem v 11 skončil, takže jsem musel celou 11 procházet znova. Pak nahraju 12, zjistím, že nemám zapnutý audio, takže opět jsem musel projít celou 11 znova. Když už se mě to povedlo, zapnu 13 a zjistím, že nemám zaplay zvuk ve videu. Naštěstí jsem to zjistil asi po 5 minutách, takže jsem opět musel 11, 12 procházet znova. A teď prostě zas. Zjistím, že nemám jednu z těch spičených věcí, audio nebo video, zapnutou. A zase celou 11, 12 a teď dokonce i 13 musím projít znova. Jakože co to je za pičovinu. Tuhle kacenu jsem viděl tak 4krát. Prostě co to je za kokotinu, prostě tohleto. Zákon schválnosti nebo co? Dobře mu tak, parchantovi. Nemá si začínat se spisovatelem jako já. Čapnem světlici, no to mi moc nepomohlo upřímně. Tak, teď žblinknem do toho jezera. Šup. A pomalu se utopíme. Život se nám přehraje před očima. Všecko jsme ztratili. Alice, víru v lidi, chuť psát, ale přesto nás nějaký dobrý člověk zachránil. Furt řeším ty samý pičoviny, že nemám zaplý OBSko, že nemám zapnutý zvuk, že nemám správně scénu a tak podobně, takže se mi nahraje jen obraz třeba, nebo se to vypne úplně, protože tam nemám dostatek místa na disku, takže se to samo vypne, bez upozornění prostě, nebo tak, nevím, kokotina skurvená, spíčená, jebnutá, bodaj by tomu vajce upadly. Koho to má bavit tohleto, ty píčo? Původně jsem absolutně nezamýšlel tuhle závěrečnou cutscenu dát až do 14. dílu, ale kdybych to věděl, tak jsem se těmhletím srágorám vyhnul, protože bych prostě 14 měl uloženou a zapnutou s další epizodou a nemusel bych tu celý procházet tu předchozí epizodu znova. Tak, zrekapitulujeme si předchozí epizodu tadyhle s tím krátkým sestřihem. Ona tahle ta hra je obecně místy děsně nudná, zdlouhavá. Když to prostě musíš projít tolikrát, tak už to prostě není zábavný. Ty si nemůžeš hru své volí uložit někde, kde se ti chce, takže musíš doufat, že se ti to prostě někde uloží a nepodělá se to. Jinak všechno, co si mezi tím prošel, co se v té dané epizodě odehrálo, tak musíš projít znova. Byl to jen špatný sen. Pro mě to byl taky strašně špatný sen, tohleto natočit, fakt, že jo? Podívej se na něho, na slizáka. Tenhle ten díl je v podstatě jedna velká cutscéna, už to vidím. Sorry, ale bohužel cutscénu zkrátit nemůžu. Bastard, přesně. Parkant. Tak. Zbudili jsme se na lůžku v malém, útulném apartmá ze dřeva na chatičce, kde si v horách. I felt groggy. Whatever Hartman had bumped in me was making me numb. I felt like this was happening to someone else. Someone I was watching on television. I couldn't think. Couldn't focus. The door was locked. I was a prisoner here. Zamčeli nás tu. Tak pojď. Tohle je nejdůležitější část hry a já ji musím nahrávat tolikrát. To je takovej strašný pain. No, nazdar. Ne. Vůbec se necítím klidnej. Quite right. That's the spirit. You're being very brave, Alan. I understand you're confused. I would be more concerned if you weren't suspicious of me. I don't blame you for it. Big of you. Now, why don't you come with me? Protože jsi slizký parchant, který mě tady zamkl. Little walk and some fresh air? Yes, it will do you good.
Výborně. NPCčko, co se zaseklo. Nejlepší věc. Mám obsesi zkontrolovat, jestli mě to fakt nahrává. Asi jo. I encourage creativity as a part of the recovery process here at Cauldron Lake Lodge. I specialize in treating artists. I bet you do. Splendid, Alan. I honestly believe we can get this thing under control if we work together. This way, Alan. Vejtah. Vejtaha pojede vejtahem. Pojedeme do patra B? Nevím, nic si nezmáčk. B je asi jako basement, ne? Tak tam asi nepojedeme, tak spíš do jedničky. Kecá. You're in a very vulnerable state until you understand and accept this. Alice drowned, and you couldn't face that. You're suffering from hallucination. Jasně. Paranoid delusion. Určitě. Samozřejmě. Čurák jeden. Mele ti to dobře, pan tento, víš, že jo? Ten tvůj proslov jsem slyšel už tolikrát, že mi leze kakem. Blá, blá, mohl bys ty dveře otevřít a jít dál. She has been kidnapped and supernatural forces of darkness are trying to stop you. We go this way, Alan. Plešatý kolečko. I wasn't ready for another shot, so I went along with it. He had to be lying. But under the influence of the drug he had given me, I had to fight not to believe his words. Tady si přečteme tento vřelý nápis. Za stíny, jež si zvolil za svůj domov, se nachází osvětlený zázrak. TZ. Na památku drahého přítele a básníka. Teď počkáme, až sem zase tam ten šašo dojede. Tak šup, šašo. Počmáranej. Furt tu ručičku jak si drží, ty vole. Podívej na něho. Jebák. No pojď, šašo. Jak se nosí, ne? Z bohatých lidí bere prachy akorát, čurák. Někdo neměl zabít. Všichni se vypařili. Ano, já bojuji s tou fantazí. Snažím se ji předělat, převrátit a všechny zachránit. A ty mi to akorát stěžuješ, blboune. Jistě. Já jsem unavený z tebe, ale už. Cauldron Lake spread below us. I could see Mirror Peak on the other side of the lake. I thought I could make out the spot where Diver's Isle had been when I arrived with Alice. Now there was nothing but waves. To byla taky trochu představa, no. It seems there's a storm coming. Funny, I don't recall there being a mention of that in the weather forecast. První známka toho, že jsi čurák. Nebudu tě followovat, takhle tě hezky předběhnu. Right now we're in control. Every time you have a relapse, it gets more and more difficult to resurface from the dark depths of your imagination. Not surprising, considering your profession. Imagination is what you work with. After all your nightmares, this should come as an immense relief to you. If it doesn't, why is that? Because I'm lying? Samozřejmě. Lžeš, jak když tiskne. It's very natural for you to think of me as your enemy. It's part of the illness. I let him talk. Hartman obviously loved his own voice. His words echoed madly inside my head. I dug my nails into the palms of my hands to stay focused. Taky bych musel zatínat svoje nechty do dlaní, abych se dokázal soustředit pod nátlakem takovejhle nesmyslů kecavejch. Teď si musíme tohle vyslechnout. No da. Man versus nature, it's wonderful stuff. Pretty damn wonderful, yeah. Scary, scary, scary. Kokot. To je ještě větší kokot než tenhle. Jak se směje se zavřenou držkou, ne?
Logika. I'm a real bad dream, mister. You should be afraid of me. Don't want to run into me in the night, that's for sure. Please, Emerson. Mr. Wake is confused enough as it is. Já vůbec nejsem zmatený. Co ti sype? Emerson. Okay. Sorry. That's Emerson. We're actually making some progress with him, I'm happy to say. He works on video games. It's trash, of course, but it does involve some small creative effort, which makes him receptive to my therapeutic methods. No kidding. Tohle je blázen. La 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 la. Come, Alan, this way. Now, you might have noticed the typewriter in your room. You've been writing as a part of the therapy. As soon as you feel up to it, you should continue. Vítejte v Kaldronském horském hotelu. Jsme tu, abychom vám poskytli specializovanou pomoc dle vašich potřeb. Řiďte se prosím následujícími pravidly. Požádejte rodinné příslušníky a přátele, aby si návštěvy předem domlouvali a nenarušovali tak vaši terapii či kreativní období. Také prosím respektujte právo ostatních pacientů na soukromí a jejich osobní prostor, obzvlášť když se nacházejí v tvůrčím procesu. Buďte trpěliví. Naši pacienti většinou procházejí dlouhodobou tvůrčí krizí, kterou nelze vyřešit přes noc. Nepospíchejte na sebe. Nezapomeňte, že vaše zdejší léčba je dobrovolná a že její postup byl pečlivě přizpůsoben vašim potřebám. Zapojovací terapie a s ní spojená metoda zvaná TOK dosahují největšího efektu, když se do jejich tvorby aktivně zapojíte. Máte-li jakékoliv dotazy, nebojte se nám je položit. Skvělý. Můžu jít domů? My rheumatism's killing me. There's a storm coming. Oh, what a storm. I hope it wipes this place off the face of the earth. And these two are ano, ty už dobře známe. Ty jsou 100krát příčetnější než ten v tom příšerným krémovým svetříku a pásku přes nos, protože dostal ode mě pěknou pumelenici mezi oči. After the band broke up, they lived on a farm nearby. They are, well, in advanced stages of dementia. They are well cared for, TLC and all that. There's nothing more that can be done. I'm afraid that the rock and roll lifestyle has left its mark. Oh, that won't do. I'm so sorry to cut this short for now, Alan. The power has been acting up. I'd better go. Co jiného by mohlo vypadnout, samozřejmě. Nejradši bych ti rozflákal ten tvůj šibalský, příšerný ksicht s tou nálepkou na nose. Přesně. Moje slova. He's not crazy enough. Not crazy like us, Sonny. Yeah! Being crazy is a requirement, Sonny. Who else could understand the world when it's like this? It takes crazy to know crazy. That's the sanest thing I've heard in a while. Say, you're all right, Tom. Hey, we like him, don't we, bro? He's got to go to the farm. The Anderson farm. Valhalla! We wrote it all down, lest we'd forget. A crash course. All you need to know to get your head right. You need to find the message. Here, Sonny, here's something for you. Gave me a rash, but I kept it safe from these bastards. Manuskript stránka. My head was clearing up, or according to Hartman, I was sinking back into the fantasy. I was convinced he was lying Přesně. about everything. Crazy or not, the Andersons made more sense. Well, he's the boss. I may need a hand here later on, Burge. The storm's bound to make you know. Tvůrcovo dilema. Nová poutová kniha od doktora Emila Hartmana, autora bestselleru Tok kreativity. Vlastními slovy vysvětluje základy svých revolučních technik, zapojovací terapie a toku. V prodeji ve všech dobrých knihkupectvích. To jo, nekupovat,
Brak. Špína. And when it's in slow motion, they call it mullet time because the numbers came back from marketing that mullet time is the hook we needed. Oh, hello. I've painted you. Okay. I was just struck by inspiration a couple of days ago. Jako netvářím se na tom obraze nějak jako šťastně. The images just keep coming. Dr. Hartman likes them. He has them in his office. Yeah? He's very proud of me. He says I'm getting much better. I think I'm getting better. Určitě. I take 2 pills every morning and 1 with every meal and 4. Hey, wait. Pršpisk. Why don't you humor Dr. Hartman and give the writing a shot, huh? Typewriter's in your room. Televize. Čekej, ano, tak dobře, se podívat na to televizi. There's a shadow inside my head. I can only focus on writing. Everything else is a blur. I'm trapped in this cabin. Have been for days, but it's always dark outside. My editor is real. I saw her again. She's not human. It's not human. A dark presence is wearing the old woman's face. She was. Jo, to ti trvalo, než ti to došlo, tyjo. Neskutečný. I think I've made a horrible mistake. To teda. I don't think I'm any closer to saving Alice. It's been lying to me, using me to get the story it wants, and the story will come true. Dobrý, tak jsme se podívali na krásné video sám sebe opět. Maybe that was the reason for the generator and the work light on the balcony. The generator hadn't been activated, and there was no key. Budeme muset najít klíč a zapojit světla. Šišmarja, ještě tu ani není, ty vole, a už zase mele. Hele. Night Spring. Ale nemůžu si to zebrat. Nevadí. Tak jdem do svého pokojíku. Další kacena. My hands began to shake uncontrollably. Hey, Wake, you stay here. I'm gonna go see what's up. You just keep doing what you're doing. Be cool, okay? Pojeb se. What the chaos was all about, but it could be my only chance of getting out of here. Katastrofa. Mjolnir, bitch. Jo, počkej, stránka. Tady takhle krásně hajá. Tak, čmajs. Sinclair looked bad. That wasn't a love tap. The crazy old fart hit her hard. And if she was one of Hartman's goons, she had it coming. I had to get to Hartman's office. He had taken all my manuscript pages. That's where he'd been keeping them. We're on a comeback tour, baby! Tak. Ještě jdem sem. Otevř to. Tak. The markings on the tape said they were recordings Hartman had made at the sessions with his patients. I saw Alice's name on one of them. For a moment, I couldn't breathe right. Tak to pustíme. Now, Mrs. Wake, can you tell me about Alan's problems? He's more and more out of control all the time. The parties, he's so angry all the time. He's getting violent. Do you mean with you? No, not with me. No jsem chlap, ne? Tak bych ženský nikdy neublížil, ne? Ježišmarja. To si nepřeje ženská. Není dobrý. To je nejhorší, co může chlap udělat. Tak asi si nechci popovídat, ne, Ježíš. What would you say to him if he'd listen? I don't know. I want to say, I look at you, and it's not you. Just some stranger who resembles you. Looking out from behind your eyes, and I don't like that guy much. And now it's all gonna go to hell. But you don't ever say this. No, no. I've tried, but... Teď poslouchám. Jsem jedno velký ucho.
Mám depku, no, ježišmarja, se občas stává, ne? Jaj, ty jsi nikdy neměla depku? A neměla bys ty pomoct mě? To jsem někde slyšel. Hearing her voice, what she was saying made me happy and sick and guilty all at once. Worst of all, taky si říkám, že už jsem slyšel někde to samý. Krásný obrázky tu jsou. Tak. A fotografie. No, podívej na ně. To je partička. Přesně. Šmejt jeden. Zavšivený. Mary, co tam děláš, prosím tě? Jak ty můžeš být slavný, když jenom zastupuješ celebritu? To nedává moc smysl, ne? Myslím si, že Hartman si s tebou určitě nechce hrát, hej. A už naladil jinou notu. Tak o tom pochybuju. Tak, původně jsem tady díl skončil, takže to udělám taky. Snažil se ho uplatit. Parchant jeden. Nechám tě tam zavřenýho, vole. Šmejt jeden v červený mikině. Každopádně tady to budeme muset ukončit a otevřu mu až v příštím díle parchant. Ať si tam hníje. Hej, samozřejmě pokud chceš vidět, jak ho pustím, tak si budeš muset dát odběr, aby ti další díl neutek. A určitě se poděl o názor na takovouhle věc, která se může stát i někomu reálně, dole v komentářích. A teď už aktuálně na obrazovce vidíš překlik na 3. díl ze hry Limbo. Mně se krásně skládají básně a neboj se tmy. Zatím čau.